Proč je důležité, aby emoce v té komunikaci se zákazníkem zazněly, ne aby se jenom domýšlel? Podíváme se, jak si připomínám svoje cíle a vize a jestli je dobré zákazníkům ukázat, že nejsou jedinými zákazníky, o které se staráme. Jdeme na to. Ahoj, máme 55. díl Já nic nechci. Já jsem tento týden řešil, v podstatě tak jako trochu neustále, vysvětloval, proč je dobré u toho zákazníka říct nějaké věci, nebo konkrétně, jak je slyšet, aby to v něm vzbudilo nějaký pocit tomu zákazníkovi. Co tím chci říct? Asi se shodneme na tom, doufám, že už jako obchod děláte nějakou dobu, že důležitý je to pocitové rozpoložení toho zákazníka z vás a z toho řešení, který mu představujete, nebo který jste zjistili a to, co prodáváte. A abyste v něm ty pocity a emoce nějak vzbudili, nějakou tu nákupní chuť, tak používáte nějaké metody, to je asi jasný, nějakou představu a tak dále. A teď jsem se právě hodně často setkal s tím, že mi obchodníci furt jako vysvětlovali, ale jako mě to přijde jako blbý. Já mu přece řeknu, že já nevím, to sníží nákladovost, nebo zvýší to produktivitu, nebo to, já nevím, dokáže něco na té lince, to vyřeší nějaký problém, ale všechno to je jako hrozně technického charakteru, což nevyvolává žádné emoce. A ta odpověď od těch obchodníků přicházela, no to oni si domyslej, to, ty emoce jako tam jsou jako domyšlený. To je stejný, jako já bych řekl, už nemusíte mít auto, teď budete mít auto 4x4. A vy si jako musíte domyslet tu emoci, že to je bezpečnější v těch zatáčkách, příklad. Jo? A už to má ABS, no tak to jsem rád. Jako. Já neříkám, že ty lidi nevědí, co dneska znamená třeba ABS, že to je bezpečnější třeba to auto. Jo? Ale říkám, že to nemělo na ten mozek emocionální dopad. Je to podle mě úplně stejný, jako když tyhle ty věci neřeknete, nebo neřekne zákazník, tak to je stejný, jako kdybyste se dívali na nějaký třeba horor v televizi a teď přijde nějaká napjatá chvíle a v tu chvíli by tam přišel vypravěč a řekne a teďka by tady ze dveří normálně vykouchnul nějaký člověk, bafnul by na vás a navíc by tu byly všude mrtvoly. Pojďme do další části našeho hororu. Jako řekněte mi, pointa je stejná, stále si stejný věci, ale emoce tam nebyla, protože to nemělo na vás žádný emocionální dopad. Tak stejně tak u těch zákazníků, prosím, neflákejte a neflákejme teda u těch zákazníků to, že to řekneme jenom technicky. Jo, a má to ABS, má to tyhle ty věci, musí znát ten zákazník ten dopad. To znamená, je to o to bezpečnější, když budete brzdit, nestane se vám, že narazíte do auta. Já chápu, že on to ví, ale musí to zaznít. A nebo to musí říct on v rámci nějaký otázky, aby ho to mentálně ovlivnilo. Pojďme na první otázku. Ahoj Honzo, jak si připomínáš své sny, hodnoty a vize? Máš svůj vision board a jdeš si systematicky za svým, anebo to nosíš jen v hlavě? Po případě, jaké používáš nástroje k jejich hledání? Díky, Roman. Ahoj, Romane. Já to vezmu trošičku příběhově. Jo. Je to tak zpátky 4 roky, co jsem se zbouzel ve svém jiném bytě ráno a měl jsem nad sebou plakát. To bylo asi, já nevím, 3x3 metry plakát, opravdu na stropě, fakt veliký plakát, který jsem si nechal vytisknout, takový můj vision board. Jo? Byly v tom prostě obrázky různý a fotky a tak dál. A byl tam velký nápis přes celý a byl tam nápis teď. Musím říct, že každý ráno se probudit pod tím vision boardem bylo vlastně docela fajn. Takže nemůžu říct, že by vision board nefungoval. Myslím si, že to je super věc, pokud to někomu frčí, tak ať prostě ho používá. Já jsem za tu dobu zjistil, že existují ještě jiné věci, které mi třeba pomáhají víc. Myslím si, že to je tím, jaká je kdo osobnost. Někdo víc obrázek, někdo text, někdo pocit, někdo video, někdo zažít, podívat se osobně, šáhnout. Každý to bude mít trošičku jinak. A někdo logicky víc na informace. Každý to bude mít trošičku prostě jinak. A já jsem zjistil, že mě nejvíc funguje, když si to podložím jako nějakým vyšším smyslem. A to jsou pro mě hodnoty. Ty jsi tady psal jaký hodnoty, vize a tak dále. Takže já už jako nějakou dobu nosím ve své peněžence
hodnoty, konkrétně 5 jich tam nosím, tak máme i seřazený a vím, to jsou takové moje jako top hodnoty. Občas na ně mrknu, jestli opravdu to jsou oni, jestli náhodou to nemám zrevidovat, občas to člověk třeba změní, zjistí, že by to mohlo být trochu něco jiného. Ale jsou to životní hodnoty. Co je životní hodnota? Životní hodnota je, asi nejlépe bych to definoval něco jako životní pravidlo, pravidlo žití možná, jo. Není to cíl, není to vize, není to sen. Možná ještě mise by to tak nějak mohla být. Je to totiž nenaplnitelný. Je to nějaká hodnota, podle který já chci žít svůj život. Chci žít svůj život. Takže dejme tomu, že ty tam budeš mít třeba hodnotu jednu z těch prvních, svoboda. Pro každého zase to znamená úplně něco jiného. Jo, jak řekl se svoboda, tak každý si představí úplně něco jiného. A dejme tomu, že třeba pro mě svoboda znamená mentální svoboda. Být v klidu, víc uvolnit tu mysl. Pro někoho svoboda znamená fyzická svoboda. To znamená, nemusím se rozhodnout, jestli si koupím tohle nebo tohle, ale obojí. To znamená, potřebuji na to finance. Pro někoho svoboda znamená flexibilní čas, potřebuji dělat zaměstnání, který mi umožní to, že ve středu pracuju a ve čtvrtek jsem na dovolený. Takže každý to bude mít trošičku jinak. No a teprve z těch hodnot, další někdo může mít třeba hodnotu zdraví, jo? Někdo zase duševní, někdo fyzický a tak dále. Vždycky z těch hodnot vyplývá nějaký nástroj, pomocí kterého vlastně tu hodnotu já budu v tom životě naplňovat. Když jsem si řekl, že vlastně ji chci naplňovat v tom životě. Takže že tam mám třeba hodnotu zdraví, tak mým nástrojem třeba může být sport nebo jídelníček, něco takového. A potom teprve jsou zatím cíle, kam uběhnout, kolik uběhnout, jak často běhat. A právě se nejčastěji stává to, že si někdo dá nějaký cíl, že třeba a já chci běhat každý den, budu běhat a ještě jednou nevyběhnu, jo? Protože zatím není vlastně to hlubší uvědomění té hodnoty a toho pocitu, který mi to přináší. Proto jí pomáhá třeba ten vision board, že se někdo představí nějak, vidí nějakou fotku a je větší šance, že ten člověk se zvedne vlastně ze židla a něco udělá. Pro mě to jsou tyhle ty hodnoty, které já si hodně uvědomuju, mám je prostě v hlavě a to je to, co mě v úvozovkách tak jako žene dopředu. Samozřejmě další věc, která mi pomáhá, je taková ta bilance. Dělám roční bilanci. Na konci roku se vždycky sednu sám se sebou a řeknu si, co se událo, co mě vybíjí, co mě nabíjí. Takový jako abych ten poměr příští rok měl co nejlepší, abych tam měl co nejvíc nabíjecích aktivit a ne vybíjecích. A spousta těch věcí prostě člověk najednou překope ten příští rok. Takový ty jako předsevzetí, nic moc, jo, to mi nikdy nefungovalo. A tady ta bilance je jasná, ta mi dává smysl, mám ji jako podloženou logicky. To, co mi dál funguje, je týdenní nějaký plánování. Vlastně plánující týden na týden minimálně. A tam si zase dělám nějakou bilanci zpětně, to znamená, co jsem vlastně chtěl, jestli jsem naplnil ty cíle, které jsem si dal v rámci toho týdne. A pořád zatím je ta hodnota, ne vision board, jo, ale říkám, každý to má trošičku jinak, možná by někdo zatím měl ten vision board. A když už teda bych se měl podívat na to, co je nejblíž tomu vision boardu, tak mám strašně rád takové jako věci, na které si můžu šáhnout. Tak se jdu podívat někam. Takže v mém případě teďka třeba ne auto, jo, ale kdyby třeba ty si chtěl pořídit nový auto, tak by to v tvém případě znamenalo, když se půjde do toho autosalonu, když se projet tím autem, já si zkušební jízdu. Může to být barák třeba, jo, tak se můžeš podívat na internet. Já se dívám na různé věci, mám rád takový, jako, takový ty gadgety různý a elektronické vychytávky, tak se na ní dívám na internetu chviličku a to je tak jako, to mi stačí, jako, fakt se tím jako docela slušně jako nabiju energeticky. Nebo to může být nějaký obraz rodiny, který ty si třeba představíš, jo, že víš vlastně, že bys nějakou rodinu chtěl mít, tak mě v tomhle tom třeba pomáhají jako moc hezký filmy, který ve mně zanechají nějaký otisk. Jakože si řeknu, to bylo fakt dobrý, jako to je, takhle by to mělo vypadat a proto já udělám hodně. Takže i takovýhle film, podle mě video, na internetu různý, tak podle mě může v lidech vyvolat daleko větší otisk, než jenom vision board, který má někde jako vlastně pověšený. Klasický film, to nemusí být nějaký motivační, že? Klasický film. Takže to jsem si tady poznačil a poslední věc, kterou jsem si tady sem dal a na tý jsem musel hodně přemýšlet na tuhle otázku ve výsledku a zjistil jsem, že mi v tom strašně pomáhá moje vlastní meditace, kterou dělám a ta mi vlastně pomáhá trošičku víc jako uvědomit vlastně, proč zase ty věci dělám, proč ráno vstávám, co se děje, jestli se to vůbec má dít, jak se to má dít. A tohle ty věci jako uvědomění toho, že něco dělám s vědomím, že vím, proč to dělám, tak to je pro mě daleko cennější zase než jako vision board jako takovej. Tak to bylo jenom na mě. Ale myslím si, že zase každý to může mít jinak. Takže Romane, možná seš víc na obrázky, potřebuješ vision board, pozadí, jasně, super. Ono samozřejmě, ještě rychle odbočím, ono trošičku to souvisí s tím, že co si dáváme do toho podvědomí. Pokud samozřejmě máš pozadí počítače, kde je konec světa,
tak mysl, že bude takhle přemýšlet. Jestli tam máš chudý lidi, tak mysl takhle bude přemýšlet. Jestli tam máš něco pozitivnějšího, tak zase mysl bude takhle přemýšlet. Takže na to si musíme dávat hodně pozor, co čteme, vidíme, s kým se potkáváme, co si necháváme vlastně do té hlavy dávat. Pojďme na další otázku. Dobrý den, Honzo. Když domlouvám udržovací schůzku u našich stávajících klientů online marketingu, je podle vás vhodné říkat do telefonu, že v ten den mám před nimi a po ještě další schůzky v konkrétních městech a v okolí? Argumenty pro. Za prvé, když se předchozí schůzky protáhnou, klient spíš omluví zpoždění. Za druhé, mezi schůzkami nemusím nikde čekat nebo spěchat. Za třetí, můžu za den stihnout více schůzek, protože nemusím mít tolik časové rezervy. Za čtvrté, pokud budu tvrdit, že jsem jel 100 km jenom za ním, stejně mi neuvěří. Argumenty proti. Za prvé, klient ví, že je pro mě jedním z mnoha. Za druhé, klient cítí, že na něj nebudu mít moc času. Díky, Mirek. Ahoj, Mirku. Já si myslím, že to je trochu jako zapeklitá otázka, protože takhle to rozlousknout, takhle jako jednou odpovědí, mi nepřijde úplně vhodný. Zkusím k tomu něco říct a nějaký svůj názor. V první řadě ty se tady bavíš o udržovací schůzce u vašich klientů. Já bych ukázal teďka ten nějaký extrém. Stává se, že třeba obchodník dělá biznis nějaký, domlouvá si nějakou schůzku. A to nemusí být domlouvání schůzky, to může být jako komunikace s tím zákazníkem. A vlastně tomu zákazníkovi jako neustále jde jako na ruku s těma termínama. Tak jako trochu je vidět, že vlastně ten obchodník se tak trochu jako kope do zadku a zákazník teda se s ním tak trochu jako může hejbat. Já proto moc nejsem. Já si myslím, že bychom měli mít ten postoj toho zákazníka, jako obecně, čeho je válo, co je cený, toho se lidi víc vážej. A ten obchodník by měl být vážený a ceněný. To znamená, pokud ten obchodník dělá dobře svoji práci, tak fakt nestíhá. Pokud ty děláš dobře svoji práci a máš tam další schůzky, tak nestíháš. Ať je to dobře. Ať ten klient ví, že máš svoji práci, která má hodnotu pro ostatní, že ty klienti se o tebe perou. To si myslím, že je totiž správný postoj. Na druhou stranu, ty to můžeš trošku přetápnout a udělat z toho takový to jako, no já s ním vlastně nebudu obchodovat, že on na mě nemá čas ani jako prostor. Ale to podle mě není o tom, že mu řekneš nebo neřekneš, jestli máš další schůzky. To je podle mě o tom, jak komunikujete na té schůzce. Jo? Že přijedeš a řekneš, ale musíme rychle opravdu, já pak pospíchám, pojďme to vzít rychle. To je podle mě jako nefér. Máme hodinu spolu nebo hodinu a půl, já nevím, pojďme spolu hodinu a půl hovořit. Víc nemůžeme. Za hodinu a půl budu končit, jasně, vyřešeno. Ale bude to v pohodě. To, co jsem slíbil, jsem dodal. A pokud to, co si slíbil, si dodal a není to, víte, já nestíhám, protože mám jiný klienty, to už není správně. Ale jako mám toho hodně, protože je o mě zájem, si myslím, že je dobrý princip ukázat těm zákazníkům. Nemyslím si, že to je vůbec nic proti ničemu. Takže kdybych měl odpovědět, tak jak je to napsaný, neznám zase další souvislosti, tak bych spíš řekl ano. Klidně bych říkal, já tam jedu, já tam mám ještě schůzku s jinýma klientama, takže mě se to určitě hodí, ta schůzka u vás, samozřejmě, ale tu hodinu a půl si na vás najdu. Proč ne? Ať ví, že je o tebe zájem. Myslím, že to není jako problém. Ty jsi tu napsal, že klient spíš omluví zpoždění, když se ti schůzky protáhnou. To si nemyslím, že je pravda. Klient neomluví zpoždění, protože se prostě se spozdil. Tak si tu schůzku domluv radši později, dej si radši větší čas na přejezd. Ale spíš omluví, neomluví. Možná ti pak řekne, jo, to se nic neděje, vy jste říkal, že někam jedete, ale ne. To do toho bych nešel, to je hodně neseriózní, jo. A narušuje tu důvěru. Mezi schůzkama nemusíš nikde čekat nebo spěchat. Ano, pokud jsou hodně blízko u sebe ty schůzky, tak je to jako efektivní, souhlas. Můžu ten stihnout více schůzek, nemusí mít takovou časovou rezervu, souhlas. Pokud budu tvrdit, že jsem 100 km za ním, stejně mi neuvěří. Nevím přesně, co ti myslíš, ale klidně bych to řekl, já za váma jezdím, vždycky to můžeš na té schůzce až, jo. Já vždycky za váma jezdím, to je vždycky cesta tady. Nemáte nějaký tip, jak sem přijet nějakým jiným způsobem, jo, nebo něco, no aha. Jestli mu chceš ukázat, že jsem fakt za ním trmácel, jo, ale zase si nemyslím, že to je jako velký jako argument, že jsi za ním trmácel. No a ty proti, že klient ví, že jsem pro ním jedním z mnoha, to podle mě není proti, to je podle mě, to je pro. To je, jako, to je správně, ne, sakra? Nebo máš jednoho zákazníka? Já si nemyslím, že správně bych říct, víte, a my si vybereme jako, a vy jste jediný můj zákazník a já pro vás udělám teďka jako cokoliv. To je divný, to prostě smrdí a měl by se spíš jako ukázat ve světle, zákazníci mě roztrhají a přesto spolu děláme biznis a přesto všechno dodávám tak, jak jsem slíbil. Je to podle mě daleko víc sexy, když to řeknu takhle jednoduše.
A klient cítí, že na ně nebudu mít moc času. To nevycítí z toho, hele, přijedu za váma, je tam další schůzky, tam mám, ale spíš z toho, že právě budeš mluvit rychle a musíme to vzít a já nevím a to asi nestihnem. Z toho by pak vycítil, že na něj si neuděláš čas a to je špatně samozřejmě. Tak doufám, že jsem to nějak zrekapituloval a že budeš na zákazníky působit jako obchodník, který ten biznis má dobře zmáknutý a je o něj zájem. Na závěr, jestli jste obchodník, domlouváte si schůzky, třeba se vám od toho občas nějak nechce, nebo naopak děláte to rádi, to už je asi jedno, tak bych vám dneska chtěl doporučit na závěr videa takový nástroj, který by vám mohl podpořit trošku to telefonování. Když se volá, tak jako je dobrý pro ten mozek, aby si představil vlastně, co se děje, jak se mu daří, kolik těch schůzek domluvil, kolik vytočil kontaktů, jestli se zlepšuje, zhoršuje. Tohle to všechno umí aplikace Call Smartly, kterou udělal Mirek Prince. A v té aplikaci vy si nastavíte nějaký třeba denní cíl, kolik chcete vytočit kontaktu nebo domluvit schůzek a jemu se můžete přibližovat. A vidíte, jakým způsobem vlastně se, jak se i vyvíjíte, jo? Jak se jako zlepšujete, zhoršujete. Můžete poměřovat různý typy volání, jestli voláte lépe teďka nebo hůř, jestli se nemáte vrátit k tomu předchozímu, nebo naopak to vylepšit. Nebo jste to naopak vylepšili. Takže je to taková i gamifikovaná vlastně akce toho telefonování, že to není jenom tak jdu teda volat, ale že si trošku pohrajete i s tou aplikací do telefonu. Odkaz najdete dole pod videem callsmarty.com. Mějte se krásně, ať se vám daří a zase za týden, ahoj.